Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Po dlouhý době pojedu projet tuhletu moji čízu, protože já ji nemám rád, nebo nemám rád. Já nemůžu říct nemám rád, jo, mě prostě nepřirostla moc k srdci ta motorka. Každopádně jsem koupil novou baterku, a tak ji tam dám a pojedu ji prostě projet. No, já nemůžu říct nemám rád, mě prostě nepřirostla k srdci. Nicméně, tady mikrofon, který jsem si pořídil, nějaký no name, prostě někde z netu, nevím odkud. Čínský, jo, dám se do přilby, má takový ten chlupatý ten kožíšek. A já bych vám chtěl něco vyprávět cestou, jak pojedu, jo, jak udělám nějaký jenom tady fakt kousek, nějaký kolečko. A chtěl bych vám něco vyprávět a zajímalo by mi váš názor, jo, co vlastně s touhletou motorkou, protože mám takový plán. Myslím si, že je to možná blbost, nevím, ale mám taky takový jeden sen, jo, a nevím, jestli si ho splním. Nicméně, to je jedno. Dáme tam baterku, vemu si přilbu, kameru, mikrofon do přilby a pojedete vlastně se mnou. Dostane Vartu, protože no je sice dražší, no, ta Varta, ale oni vydržej, no. Ty USA, tyhle ty značky, tak oni jsou levný, ale ta Varta je jednou tak dražší, jo, než ta USA, tyhle ty kapacitě. Ale ta Varta prostě to mě přesvědčilo, jo, a jí mám v Rolandovi. Třeba úplně to, úplně super, jo. Předtím jsem měl Uisu a to je tak baterka na 2 roky, když se s motorkou nejezdí, tak ji stejně, jo, dám na tu udržovací nabíječku, aby se vybila, nabila, jo, aby se to udržovalo prostě a stejně ta Uisa nevydrží, no. Jsem vždycky nesnášel, ne? Tam lej tu kyselinu, já jsem si vždycky radši koupil nalitou, nabitou. Ale tak. Pro jednou mě neubyde. Přátelé, mě hrozně mrzí jedna věc, jo. Já jsem přijel domů a říkal jsem si, že, nebo takhle, kouknul jsem se, to jsem vlastně natočil, co jsem, aby se nějak sestříhal, podíval se, no a ten mikrofon, hele, stejný, jako když jsem točil to video z toho výletu, prostě nebylo tam nic slyšet, ten zvuk, hrozně to bere vítr, jo, i když jsem to měl u pusy, zavřený hledí, takovej ten chlupatý kožíšek na tom mikrofonu, stejně prostě nevím, dojdu asi do nějaký speciálky a koupím fakt nějaký profi, prostě mikrofon do přilby. Musím nějak vyřešit, no, protože mi to štve, já se rád povídám, když někam jedu a to. A já jsem ale právě řekl, jo, takže já vám to jako jakoby namluvím do toho videa, jo, tak já se když tak omlouvám, prostě jestli to bude takový neprofesionální ode mě, ale já si myslím, že vám něco řeknu. A já jsem vám chtěl stejně něco říct, jo. Tato moje číza. Tak, jak jsem říkal, jo, mě úplně nepřirostla k srdci, ale já mám jeden takovej sen. Mně se hrozně moc líbí ČZ 250 Enduro model 988.2 anebo 988.1. Ta motorka, líbí se mi teda víc dvojka, jo, a ta dvojka vypadá vlastně takhle. To je fakt krásná motorka. Jsou to Endura z nějakých 70. let a ta číza je vlastně vyráběla fakt jenom na vývoz, šli na vývoz hlavně do Ameriky a do Kanady, kde byly oblíbený mezi místníma farmářema, jo, který prostě cestovali na těch motorkách mezi farmama po nějakých rozbitých cestách a ono tohleto Enduro je prostě homologovaný na silniční provoz, což je super, jo, světla, blinkery, fakt jako pecka, ale vychází to vlastně z ostrý krosky, akorát ten motor je trošku takový civilnější, kdy má víc spodek a je malinko ubraný vršek, jo, že se nemusíte rozjíždět na půlpinu, jo, jak třeba na té 513. No, a mně se hrozně líbí, jenomže to je prostě motorka finančně jako za nesmysl, je prostě drahá, ale ona tu cenu má, protože ten, kdo si ji sehnal, tak jedině prostě si fakt zpátky si to vez k nám do Čech, vlastně ze zahraničí, jo, z té Ameriky. Když se ženete jako po renovaci fakt jako voňavou, tak se jí dáte klidně 200, třeba i 250 za voňavku. Což na 250 tisíc za čízu, no to je mazec, to je fakt mazec. Nebo samozřejmě dají se na nějaký předrenovací nebo takový ty stavy, jakoby nic moc, ale stejně je to motorka
minimálně za kilo. Ale za kilo je to spíš jako vrák, jo? Když prostě má jak tak jezdit, má jak vypadat, tak to je třeba 150 tisíc. Což nejsem blázen. A napadla mě jedna věc, jo? Jelikož těch motorek mám prostě 15, tak si říkám, jako co s tím, jo? Je to taky takový prostě, já nevím, skoro ne zbytečný, ale tato, nebo zbytečný, já je mám rád, jo? Ale tato číza, ona mě vlastně fakt nejmín přirostla k srdci. A právě mě napadlo, že buď takhle, můžu jim prodat, jo? Ty jim prodat můžu, jako to zkusím, protože na ní fakt jako úplně všechno funguje, má platný přepsatelný doklad, je to na mě napsaný, což je super. Ale zase nejsem blázen, abych ji prodala nejím někde za 10, za 12, jo? Se prodává nějaký bez papíráky. Ale nemusím ji prodat za každou cenu, jo? Ve skladu ji můžu mít dalších, já nevím, prostě 20 let, což je pohoda. Že ji nemusím prodat na štěstí kvůli financí, takže super. Takže jedna věc, že ji můžu prodat. Fajn. Věc číslo, jo, a kdybych ji prodával, tak třeba za 19. Věc číslo 2, že ji dám do skladu a tam prostě bude, jo, chleba to nežere, prostě mám jí, prodat by to šlo určitě vždycky, takže to nebudu řešit, prostě budu jí mít, protože jsem jí nikdy neměl. A proto jsem si ji vlastně taky pořídil ze zvědavosti, protože já jsem jí vlastně nikdy tuhle tu motorku jsem neměl, tak si vlastně koupím proto, protože jsem jí nikdy neměl. Tak proto jsem si ji koupil, fajn. Ale věc číslo 3, a na což bych chtěl slyšet váš názor, jo, je ten, že já jsem totiž viděl, někdo z této hranaté čízy si postavil repliku, krosky repliku žluťáka. Byla to replika jenom po designové stránce, jo? Že to na pohled vypadalo jako žluťák, jako ta kroska, jestli víte, jak to vypadá. Ale samozřejmě tenhle ten motor, jo, tenhle ten archaický, tenhle ta chrchlička, prostě, jak se říká. Každopádně mě to taky láká, jo, mě to láká, já jsem si říkal, tyjo, co si prostě designově přestavět na to enduro prostě od té čezety, jo, fakt mě to hrozně láká, jakou designovou přestavbu, já jsem nad tím přemýšlel, jsem to koukal, ono by to jakž takž designově šlo, jo, ale zase, aby to byly prostě takzvaně vratné úpravy, jo, nic moc jako nevařit, tohle, aby všechno šlo vrátit zpátky, jiná vidlice, 21 kolo, platníky, krosový, nádrž, jo, to bych upravil vlastně z kulatý čezetianský nádrže. Nevím, je to zajímavý a mě to prostě hrozně láká a nevím, jestli do toho mám jít, nebo do toho jít nemám, jo, do této přestavby. Zase bych do toho investoval spoustu času, ale myslím, že by to hezký, já bych si motorky měl aspoň radost, ale na to bych právě chtěl slyšet váš názor, no. Co si o tom myslíte, jestli mám jít do té přestavby, nebo do té přestavby nemám, nevím, ale to je otázka. Každopádně, přátelé, musím vyřešit ten mikrofon, který si fakt rád povídám, když někam jdu, a já tu motorku odložím, nemusím z ní nic vlastně, jo, jenom možná vypustím benzín, ať tam ať nezbudne tý nádrži a bultek jezdí na tým panelce, protože na ní se práší, je to chudák, je hezky zrenovovaná, je udělaná, prostě jenom ještě musím pořešit blinkry a to si řekneme v příštím videu, až pojedeme projet panelku. Takže přátelé, já se s vámi rozloučím, já už teď pojedu domů. Čízu jsem projel, jezdí mě v pohodě, jo, prostě jako super, ale říkám, mě to prostě nenadchne, no, takováhle motorka. To je vlastně asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže já vám hrozně moc děkuju za pozornost, díky moc za zhlédnutí, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte odběr, nezapomeňte like, uvidíme se příště. Přátelé, díky moc a ahoj.